Čau, je pondělí 12. srpna, hodin něco málo po 9. večer, venku už je tma, je pořád hrozný pařák a my se koukneme na další kousek od Procraftu. Takže, já otočím kameru a rovnou to vybalíme, testovat to budeme asi zítra. Ale rovnou si to vybalíme, kdo by to ještě nepochopil, tak odkazíček na tento produktíček od Procraftíčku bude v popisíčku videíčka. Tak, koukneme teda nejdřív na kjabici, jo. Horní fréska, má to základny, asi tři dokonce. Protože já už jsem do toho lehce nahlédl, když mi to přišlo, a to už je sakra pár týdnů zpátky, tak vím, že to je v takové tašce 710 W, je to teda kabelovka, jo? Není to aku, je to na 230. 8 a 16 do toho upneme stopku, 13 až 33 tisíc otáček, no to je všechno. A tady je POB 980, hej? Speed control, jo? Co je tady důležitýho? Už nic. Transport back. Back. Transport back je super, jo? Takhle vyndáme tachtičku. Aj. Nic víc v krabici není, takže krabici zahodíme. To je super, tahle taška je prostě super. A všechno tam je. Včetně, jo, ona je tady také zpevněná ještě nějakým drátem, takže se takhle jako hezky rozevírá. Manuál, tady jsou nějaký blbiny k tomu, to pak zjistíme. Manuál, tyhle manuály tlustý jako hovado, a takže na ten se pak teď koukneme. A tady je spousta pitlíků a všechny pitlíky, tohle je překvapivě bez pitlíku. To bude odsávání. Tady. Samotná mašina. Mašina. Řekl bych, že je to prostě napodobení na Makity. Asi ano. Tady je klipík, tady to takhle jezdí, hezky pěkně. Tady si můžeme otáčet, aby jsme měli cit. Jo, to funguje pěkně. Klip zase utáhneme a drží to, tady je obyčejný vypínač, tady nahoře regulace otáček, zase od jedničky do šestky a je to pozvolný, protože to cvaká, takže potom po těch cvaknutí to můžeme regulovat, nejenom po celých číslech asi, jo, po půlkách, jo, po půlkách, takže je to jeden, tady to cvaklo rovno na dvojku, dva a půl, tři, tři a půl, čtyři, čtyři a půl, pět, 5,5, 6, jo. Takže to je po půl číslech. Tady vyměnitelný huhlíky z obou stran. Huhlíky ty jsou u toho manuálu, ty jsem tam viděl. Tady ještě něco zase, jo, to si všechno pak ukážem. Kabel gumovej. Jsem zklamaný, nemá to zelený koneček, my milujeme zelený konečky, ale je to gumák. Tady s gumovým odlehčením. Jdeme dál. Tady ty vole, další tajemný pitlík. Jo, tak to už je to, tak tohle už je pořádná základna. Jo, klip zase plechovej, ten klip je plechovej stejně jako tamhle na tom. Jo, dvě pěkný madílka, jako pohodlný. Takže tím se to stáhne, tohleto, tím se to odemkne, nastavení hloubky, jo, tady je, tady jsou tři různý dorazy, který můžeme si otáčet, tady je štelování přesný toho dorazu, co je tohle kolečko, tak to nevím, ale to my zjistíme, tady je, to
Jo, to je mačkátko, aha. A jak to funguje? No takhle, jako na rychlej posuv. Aha, na rychlej posuv tlačítko, jo. Pak se to tady jemně doladí přes tenhle ten závit a tady tím se tohleto tlačítko utáhne. Tady je ještě doraz, který se povolí tady a tady. Jo, dá se to vyndat, zahodit. Tady je zase něco, to taky určitě přijdem na to, co to je. Tam se něco zasouvá zase. Tak, ještě je tady třetí pytlík. A pak jsou tady další věci ještě. No, je to nadítý teda. Ty zápotny, ale... Jo, to je na úhly zase pro změnu, protože tady to je klasická základna, která úhly neumí, to drží kolmost, ale tady to je pogumovaný pěkně, jinak je to samozřejmě kovový celý, to je hliníkový, ten futrál, jo, ty těla, tohle to je celý vlastně hliníkový odlitek a tohle ten spodek taky, jo, i tenhle ten doraz je odlitek hliníkový, je stejně jako tohle. A tady dole tahle ta základna černá je plechová a tohle je plast, přišroubovaný tady na čtyři šrouby. Jo, takže zase úplně stejný plechový klips, zase s kolečkem. A tady dva šroubky, abyste si naladili huhel. Huhel, který potřebujete. Huhel risku má tady. Jo, tady je riska, tady je trojúhelníček, jo, a tady jsou stupně napsaný. Takže všechno to má, je to pěkný, mi se to líbí. No a ty vole další věci. Tak, pak jsem tady objevil tohle. Pak jsem tady objevil tohle. A to furt není všechno. Pak je tady. To tady je na sucháče, hele, přiděláme. Tohle je složitý teda. Tohle. Jo, a přesně tohle to je na ten šroubek, jak jsem našel, jak je na obou, na téhle základně. A na týhle to nebylo, ne, ale na týhle to bylo, jo, na týhle základně to je a tamhle taky, to bude určitě sem, tady po ten šroubek, tady ty drážky vypadají tak jako povědomně, ano, že můžeme jet podél nějakého pravítka takhle rovně, díky tomuhle tomu a je to nastavitelný, jo, ať už takhle, určitě to tam půjde i z druhé strany, kdyby bylo potřeba. Ty vole, tady je věcí. No ještě to furt není všechno, ale to je na tom nejhorší. Tak ještě je tady furt něco. Momentík, já to vybalíkuju. Tak. Jo, tohle je jako kopírovací článek. Tohle je vlastně, když řežete kolem roviny a tohle to je kopírovací nějaký článek, protože takhle to má váleček, který se odvaluje. Takhle blbě udělá ta drážka, tam to chce projet, ale jinak to funguje, ano. Tady tím se vlastně posouvají tyhle ty dva díly hliníkový vůči sobě, jo, a tímhle tím se to utáhne. Abyste si nastavili tuhle vzdálenost vlastně. To je jako pěkný, akorát tady v tom šroubku to jde nějak hrozně stuha, asi by to chtělo trošku... Já už se to projelo, už to funguje. Jo, už to funguje. Že to takhle roztáhnete a nebo stáhnete k sobě. Že to nastavení je jakoby velmi přesný, tak kde se to utáhne a je to. Předpokládám, že tohle se zasouvá zase asi sem, ne? Takhle, nějak, nevím. To zjistíme. Ano, takhle. Tyba, není to blbý takhle? No a tahle ta základna, co je tady, tak je vlastně jako úplně, to je ta nejobyčejnější základna, jo? Jako rovná, pevná, když potřebujete třeba něco ohranit a tak, tak určitě tímhle. No a co je tady ještě? Hele, teď už je tady snad jenom klíč na povolení nástroje a to je vážně už všechno, ty, taky hurá, teď jsem myslel, že to nevybalím nikdy. No, takže asi na čase se podívat do manuálu, abychom zjistili,
Kam se dává třeba to ocávání, protože to tady má takhle dva, ne, tady to má jeden kolík a tady to má něco asi na přišroubování, nevím. Jo, třeba tady je díra, jo, a tady taky, jo, ale tady, hele, tady je díra na kolík, už to vidím, a tady se to asi přišroubuje, ale musí se to dát vejš, níž, nebo jinam. Jo, pasuje to tam, ty vole. Jo, hele, je to přesně na dírce, takže takhle odsávání, je to průhledný, samozřejmě tady s tím se dá pojíždět. Ono je to jenom, tady je to takový jako pěkně vyseknutý ten plast, takže se musíte trefit do toho vyseknutí, aby vám to tam jako zapadlo. Ale to tam bude držet velmi dobře, protože, jo, tadyhle o tom mluvím. To tam bude držet velmi dobře, jde to i na ostatní. Na tohle to asi ne. Asi ne, ale ono to jako má smysl, protože tady, když budu dělat úhly, tak by se mi tam stejně nevešlo, že jo? Ale i tak by to tam jako, ale ne, tady nejsme schopni to dát. A tady taky ne. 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 Moment, jakože tohle nemá odsávání, mi chceš říct? Vy to má tady ten krásný, tady to krásný plexisko, to tady je, jo, ale... Ocávání nejsme schopni dát do tohle toho velkého, do té velké základny. Tohle to hezky zlehka, je tam samozřejmě vratná pružina, ale my tohle ne. Asi ne. To tam asi dát neumíme tohle. Je to ještě takový divný rantl, já jsem si říkal, jestli tady ten rantl ještě jako něco nedělá, jo, ale mně stejně tak tady ty dva šroubky jsou tady jako navíc tak trošku. Věci tady bejt nemusej. Ale my na to přijdeme. Já si jdu do manuálu, tam nám to určitě vykreslej, jo. Tak pojďme si to teda projít ještě jednou. Já jsem tady studoval manuál, musím říct, ten manuál je opravdu obsáhlej. Tím nemyslím množství jazyků, ale těch informací je tam hromada. Takže, v tom manuálu, v tom pytlíku byly ještě tyhle věci, to si řekneme za chvilku, to je hodně zajímavý. To je něco, co není napsané ani v manuálu. Byl tam tenhle ten šroubek s touhletou plastovou hlavou, ten je na přišroubování teda toho odsávání. A to odsávání je opravdu jenom k této základně. Pak je tady tato hrozně univerzální věc, která jde zastrčit teda, jak jsme si řekli, z téhle strany, pro nějaký případ by šla samozřejmě strčit z téhle strany, ne samozřejmě až na doraz, tady by to vadilo, ale jenom tady podsáď, jde utahnout. No a pochopitelně, takhle by nám to moc nefungovalo, takže stačí povolit šroubek, takhle to otočit, jo, a už to bude fungovat. A potom, pochopitelně, to jde jako sundat úplně, jo, a dá to z druhé strany třeba. Tady takhle, jo, tady takhle. Tady takhle to jde dát. A zase utáhnout. Jo, a je to velmi, velmi univerzální. Jo, a samozřejmě, tak jako asi nejčastěji bychom to používali, je tady od kraje, takže takhle. Tady máme teda nějakou desku vlastně a my takhle kolem ní, nebo takhle přes ní jedeme díky tomu paralelnímu pravítku nebo dorazu. Jo, takže to je taková jednoduchá plechová věc, ale velmi univerzální. Tak, tahle věc jde dát, myslím, že i sem. Tady, takhle to, když takhle povolíme, vytáhneme, tady to má taky panel, který jde dát takhle i takhle. A tady pod tenhle ten šroubek, to sem taky je možné dát. Je to možné dát tak, je to možné dát takhle. Jak si vymyslíte, je to opravdu jako hrozně univerzální. Že ať chcete tou fréskou vojet cokoliv, tak se vám to určitě povede.
A pak jsme koukali na tohle, to je opravdu kopírka. To je opravdu kopírka a opravdu to patří tak, jak jsme si říkali. Ono to jinak dát ani nejde. Jo, to už jsme si taky říkali. A je to vlastně jako kopírovací člen, který má takový jeden malý problémek, to si taky za chvilku ukážeme. A je to, když máte jednu desku a zatím máte desku, která už je hotová a podle ní potřebujete oříznout tu první desku. Třeba, jo, příklad, tady takhle máte dvě desky, takže tuhle tu vojíždíte fréskou a tady podle týhletý jedete. Takže ano, je to kopírka, teď si řekneme, jaký má problémek. Ona má, vidíte, jaká je tady mezera a tady je to utažený, tak to je proto, že tady, já to rozeberu, jo. Že tady je, ta drážka je mělká, jo, vidíte, že tady je mezera, takže se asi bych si tak tipnul, že se nepovedlo odvrtat tenhle ten plech ve správném místě, ono by to potřebovalo tenhle ten milimetr nebo půl milimetru zalézt jakoby níž, což se nám nepovede, jo, protože už tady je hotová díra, což znamená najít správný pilník a tak to propilovat o kousek níž, aby to sedělo rovně. Ne, že by to takhle nefungovalo, ale mně třeba se to takhle hrozně nelíbí a hrozně mě to rozčiluje, že tady, že je to prostě nahnutý. Jo, takže to je jeden takový problém, který jsme našli, ale nemyslím si, že je úplně podstatný, protože když si někdo koupí tohle, určitě má doma stádo pilníků a vybere jeden a tím to trošičku prohloubí. Tady se to prostě nepovedlo, ten plech, no. Není až na doraz. Další věci. Hele, je tam napsáno, i v manuálu je psáno, i v popisu na e-shopu je psáno, že tam jsou kleštiny 6 a 8, jo? Což jsou běžné velikosti, naprosto běžné velikosti. A pak jsou ještě kleštiny desítky a to je na větší frézky, jo? Na větší stroje. Aha, hele, ona je tady taky. Šestka, ta je vevnitř a tady je osmička s desítkou. To mě jako překvapilo hodně. Nevím, jestli to tam nedali omylem, ale je tady prostě osmička s desítkou na takhle malý frézce. Jo, takže a na desítky průměry to už jsou jako pořádný frézy, co jdou koupit. Takže ano, nevím, jak to dá ten motor, 700 W, 710, 710 W, ale je tady desítka. To poslední, co tam bylo teda, byly tam tři věci, tenhle ten šroubek, jak jsme si říkali, na utažení toho plexiskla, na to odsávání, byly tam ty kleštiny a byly tam náhradní huhlíky. Huhlíky Prokraft dodává ke všemu, pokud to teda není samozřejmě bez uhlíkový motor. Takže máme, tady je klíč na povolení, já jsem i koukal, kde je aretace a zjistil jsem, že když tam máte to odsávání, tak ta aretace je tamhle. Takže když tam máte odsávání, tak si s tím musíte takhle vyjet. A tady je aretace a tady to má otvor. Jo? Ten otvor je skrz. Jo? Takže zaaretujete, povolíte a matka je obludně velká. Jo? A tady je kleština na tu šestku. A ale ta je, musím teda říct, že tahle kleština je teda jako výrazně propracovaná, no, oproti těmhle teda. To se mi zdá dost divný teda. Ale dobře, vyzkoušíme si je tam, jo. Jo, jakože ona to drží ještě tady o kus níž, za to tyhle ty dvě kleštiny, ty to drží prostě jen tady na kraji. Chápete mě určitě, že jo? Že mi to jako přijde divný, jo? Proč ta první kleština je takhle strašně poctivá? Že máš ten správný průměr ještě tady, takže se to drží v takovýhle dílce, kdežto tahle kleština to drží jenom v této malý dílce. Proč tam nejsou takovýhle kleštiny k tomu pěkný? Proč jsou k tomu takovýhle kleštiny? Protože třeba chápu, že desítka se tam nevejde, jo, do toho už tenhle ten zbytek, ale osmička by se tam ještě vešla, ne, tenhle ten průměr, nebo už nevešel. No asi ne, asi by se jim to do toho už nevešlo, jo, proto jsou jenom takhle krátký, protože pochopitelně ta hřídel
nebo to vřeteno má nějaký vnitřní průměr a už by se to tam asi nevešlo. Takže šestka je takhle dlouhá a ostatní jsou krátký, ale viděli jste, že tam pasujou. Já tady hrozně pracně chytnu ten jemný závit a určitě se mi to povede. Tak. Takže víme, že z technických důvodů jsou kleštiny krátký, ale jsou to jako běžný pleštiny, jo? Není to nic jako zvláštního. Tak vidíte, krásný hliníkový ofrézovaný tělo s ryskama tady v palcích, tady v milimetrech. Hologramová samolepka pro kraftu, mají myslím skoro na všem. Ten motůrek je roztomilý, je to krásný, malý, ale jak jsme řekli, je to asi nejspíš kopie Makity, protože myslím, že Makita přišla s tímhletím řešením jako první, ne? A pak se podle ní všichni, myslím, opičili. Nevím, ještě, jak mi to napište, jestli je to jinak. No. A už jsem přišel na to i, na co je tohle. Tak to malý, jo. To se dává sem. Je to teda zase jako povysunu kousek, jo? Nebo to vyndáme. To se montuje tady pod to. Tady se sundají se ty čtyři šroubky, sundá se ten krycí základny plastovej a tohle to se dá přesně mezi to tam. Je na to drážka udělaná. Tohle to je takhle rozšířený, aby to tam drželo napevno. Jo? Takže tam je udělaná v hliníku drážka, takže tohle to se našroubuje po to. Je to zase jako kopírka. Jo, vy kopírujete nějakou díru a tady vám kouká fréza. Jo? A to samý je na tuhle tu velkou základnu. Proto já jsem říkal, že tady jsou nějaký dva šrouby, které jsou na prd. Tak ty se vyšroubují a tohle to se dá pod ně, jo, zase. Teda ne takhle, jo, jako kopírka je to zase. A teď si schválně koukneme do manuálu, na co jsou ještě tyhle ty šrouby. A co ještě dál v manuále zajímavého, co jsme třeba nedostali, jo, protože, hele, český jazyk 95, je to fakt tlustý, jo, zatím je to asi nejsložitější manuál, který jsem k něčemu viděl, ale prosím vás, není to na straně 95, to už jsem taky zjistil, jo. Ani 96 a ani 97, je to až na straně 98, jo, tam je chyba. Na 98 cejdele, že byste to četli, myslím, že to je asi ruština, to bude fazbůce, to já, jo, nevím, tak nevím, ruština, ukrajinština, já nevím, něčem takovým. A, tak, já to dám níž a, no to už jsem přehnal, že jo. Tak třeba takhle. A můžeme se podívat, tady to začíná. Vidíte rozměr upínacího pouzdra 6 a 8, ta desítka tady není napsaná, ale ty vole, my víme, že tam je. My jsme ji viděli. Tady jsou nějaký vibrace, hluky a takhle věci, to nás nezajímá. Varování, obecná bezpečnost, blabla, tady si o bezpečnosti konec konců můžete přečíst úplný slohový práce. Paráda, že Číňani do toho takhle jdou, protože někteří takové věci milují a rádi to čtou. Já to přeskakuju. Tady máte nějaký základní popis. Tady máte ukázku, kde to máte vypnout a zapnout. To si myslím, že běžný člověk, který si to koupí, taky nepotřebuje. Tady je aretovací kolík a jak to povolit. Tady jsou rychlosti podle jednotlivých čísel, jo, na tom voliči, takže začíná to od té jedničky a tady to máte rozepsané, ještě si můžete udělat půlky, protože to opravdu cvaká po půlkách, takže ještě to umí vždycky mezi tím, jo, rychlost jednu. No a co máme dál? Tady nic, no tady nám to ukazuje, že máme sundat ty, jak jsme si ukazovali, ten plastový krytý základny a že si pod to dáte tady tu kopírovací podložku, jo. To je tady namalovaný, tady vám ukazuje ten univerzální záležitost, tady je, abyste si to, že si to můžete otočit jakkoliv budete potřebovat. Blabla, tady máme tu kopírku, jak jsem říkal, to je tohleto. To je tady ukázaný, tady je pořád ukázaný ten plechovej doraz. A dále tady máme základnu s úhlama. Na jednu stranu to umí 30 stupňů a na druhou 45. Já jsem si to tady vyčet a zkoušel jsem to. Můžeme si to taky ukázat, když jsme tady u toho. Takže sem je to 30 a sem to umí 45.
Jo, tady to píšou 30, 45, musíte se seřídit, ono to nemá doraz na těch 30, musíte se seřídit. Pochopitelně, tohle to je spíš tak jako řekněme orientační, takže když chcete něco opravdu přesný, aby vám to sedělo třeba dva kusy do sebe, samozřejmě je potřeba to zkontrolovat úhelníkem, uhloměrem a takovýma věcma, abyste si mohli být jistý. Pochopitelně, to je jasný, že jo? To říkáme u všeho. Pak tady máme takovou věc, kterou my vůbec nemáme. Tady vidíte nějakou základnu, to si konec konců můžete, nebo to je ta úhlová, není, to je tamhle ta, to si tady můžete pod to vyrobit, jo? Protože my to k tomu nemáme. Něco čtverhraného, ale to není tak důležitý. Potom tady je něco, co určitě nemáme, protože tady se místo matky dává něco jako pastorek, nebo řekněme hnací kolo řemenu. Já jsem to moc nepochopil, jo, ale my víme, že to nemáme. A tady celá ta stránka je o tom, jak si tam namontuje tu základnu, kterou nemáme, která má řemen a na té základně vlastně tohleto vřeteno pohání nějaký náhradní vřeteno, který je úplně v rohu, jo? Tady to vidíte, tadyhle někde takhle v rohu je prostě nějaký náhradní vřeteno a sviští to. Já jsem to zase tolik nestudoval, ale je to zajímavý, nicméně my to stejně nemáme. A pak je tady věc, kterou nemáme a to je tohleto madlo, rukojeť, jo? Volitelné příslušenství. Ono tady, jak to začíná, tady. Přesazená základna, volitelné příslušenství. Nevím, jestli ty kluci k tomu mají k mání, nevím, jo. Ale třeba tato rukojeť, to známe od vrtaček, že jo, velkých elektrických třeba, nebo od rozbrusů, tohleto madlo, tak to je k tomu taky volitelný. A vidíte, že nejenom na tuhle základnu, ale to našlo i na tuhle tu klasickou základnu, kterou my máme, místo tohohle toho jednoho madla. Ale konec konců tam bude nějaký běžný šroub, takže komu by se tohle drželo líp, tak to si může vzít z nějakého rozbrusu vrtačky a tak dále. Jo, tady si to můžete nasadit, bla bla. Tady je to hezky namalovaný a tak dále. Je tady toho rozepsaného jako vagón. Tady je zase tenhle ten doraz, že si ho můžete přestavět. Doleva, doprava, doprostřed, ale to už je ukázaný na té velké základně. No a tím asi už budeme, no vlastně nebudeme končit, tam to má ještě, jo, vlastně. Jo, tady je ukázaný ten kopírovací kus na tu velkou základnu. Tady je to zase namalovaný. Odsávání, to mimochodem nemáme, to je tohleto. To k tomu nemáme. To je odsávání zase na tuhle tu velkou základnu, o který se teď pořád bavíme, jo. Ano, to odsávání se šroubuje zase na tyhle ty dva šrouby, o kterých už jsme několikrát mluvili, které tady teď jsou na nic, jsou tam jenom našroubovaný. Tak tohle nemáme, bohužel, to jsem tady prostě v celé tašce jsem to nenašel, jo. Takže tohle odsávání není. Ale tady pro zapichovací základnu, volitelné příslušenství. Jo? Takže oni vědí, že my to nemáme a proto je tu napsáno volitelné příslušenství. Tím pádem oni vědí, že my to nemáme a my už teď víme, že oni vědí, že to nemáme. Že to není náhoda. Jo? Jenom teda chápu, že nějaká jako speciální základna by mohlo být volitelné příslušenství. Ale na druhou stranu nechápu, proč tady ten průhledný kus plastu, předpokládám, že to bude průhledný kus plastu, proč je tohle volitelný příslušenství, proč tohle nám k tomu nedali, kdyby to nedostalo o stovku víc, proč? Proč tomu není odsávání na tu velkou základnu? No, tady, ano, náhradní uhlíky, je tady výměna uhlíků a tady už do nás jako perou frézovací nástroje, který my k tomu nemáme, samozřejmě, jo, ale je to tady rozkreslený, jsou tady všechny možné různé míry, stupně a tak dále podle frézovacích nástavců. Tady podle fréz, jo, tady toho jako hodně, jo, hodně, tady si můžete počíst jako hovado. No, tady je poslední a tady už začíná elektrický smerovač, smerovac, sme, smero, tesl, Mě smero. Ty vole, vy nemáte na Slovensku frézku? Ale kluci, jestli tady mám nějaký Slováky, řekněte mi,
jak se to opravdu jmenuje, já nevím, jestli ten překlad je dobrý, jo. Určitě to není smerovac, ne? Tak by je to, nevím, směrovač, nebo ty vole, nevím. Já, napište mi to, já to chci, já se chci dozvědět, co máte na Slovensku jinýho, když my máme frézky, tak co tam máte vy? Jo, a určitě to nezajímá jenom mě. Takže prosím, někdo mi to napište do komentáře, když my máme v Čechách frézky, tak s čím tam frézujete sakra vy? A ještě mi napište to sloveso k tomu, jo? Když my frézujeme s frézkou, tak vy smerujete se smerovacem? No, hele, napište mi to, kluci, já to chci vědět, já se chci zasmát, ty vole. Tak, a ve slovenštině to nedáme, protože prostě to, ne, to nedáme. Tak, já ano, já jsem ten ročník, kdy ještě, kdo ještě, nebo když jsem ještě poslouchal zprávy ve slovenštině naprosto běžně na české televizi, ale za ty léta to za mě trošku vyprchalo, to slovenština, to za prvý, a 100%, jsem si 100% jistý, že slovo fréska jsem tam určitě nikdy nezaznamenal. Takže, ty vole, já mám dost, hele, koukneme ještě na televizi a pak já jdu domů, protože je 10:45, jo, takhle dlouho jsem si tady s tím hrál a zítra budeme frézovat. Tak doufám, že vidíte televizi. Hele, vidíte cenovku. Frézka teď fakt si není. 3190, tedy 3200. A můžeme se juknout. Já se budu snažit to dělat tak, abyste nekoukali na moji hlavu. A 10 000 až 30 000, ale to jsme tam četli něco jiného, ne? Nečetli jsme náhodou 10 000 až 30 000 něco jiného? Já si to tak úplně nepamatuju, jo, ale vážně to byly takhle hezky kulatý čísla. Je to už to asi v japonštině, nebo co to je za jazyk? 96, 97, 98. Jo, tady, otáčky za minutu. 13 až 33 tisíc, jo? Ne 10 tisíc až 30 tisíc. Kucí, ty vole. Manuál, 13 až 33. Jo, zase chybička. A parametry, tady to zase píšou blbě, 710, hmotnost 3 kila. Nevím, jestli to má 3 kila, chtělo by to zvážit. Tady se nám ukazuje ta jejich největší, tohle je ta jejich největší a nejsilnější fréska. My jsme taky mohli někdy vyzkoušet, co? Jejich největší mašinu. Ta stojí ještě o 70 korun víc. Taky někdy, jaký vyzkoušíme? Uvidíme aspoň, jaký to má výkon. 2000, no tak to chceme vyzkoušet. To jako musí být cítit ten rozdíl, ne? 710 a 2000 W. No tak to se mi líbí. 8 až 23 tisíc, jo? Je to podstatně pomalejší, protože je samozřejmě počítáno s tím, že pojedete větší průměry, to tak je, stejně jako třeba u pil, jako rotačních pil, že jo, čím větší kotouš, tím menší otáčky, tak to prostě je, jo, takže tam má 8 až 23 tisíc, otázka, jestli to v manuálu zase nebude jinak, a hloubka frézování tady je třeba, to tady vůbec nikde nepíšou, upínací kleština 8 až 12, 8 až 12, no tak dvanáctky to už jsou, to už jsou, ty vole, to už jsou takovýhle průměry, vole, to už je, no tak my chceme 8 až 12, to mě zajímá, 8 až 12 mě zajímá a 2000 W, tak to mě zajímá, tak tohleto budu muset napsat klukům, aby mi, že to musíme, tohle musíme otestovat, 2000 W to musí být znát, no ale, hele, teď, jo, teď vám teda ještě můžu říct takovou jednu tajnou věc, protože tady už jsme to probrali, je teda škoda, že v parametrech není taky ta maximální hloubka, ale to je asi, to je jedno, to není tak důležitý. Maximální hloubka je přece podle toho, jak si vysunu frézu, ne? Já jsem vám chtěl ještě ukázat jednu věc, na kterou mě teď, protože jsme teď zase psali s klukama, protože mě dochází věci, tak jsme se domluvali s klukama zase, že mi něco pošlou a to vy to nějak nevidíte celý, že jo? A vadí vám to hodně? Asi ne, tyhle, ten telefon dělá věci. A oni mi právě psali, že
že mají teď hrozně zajímavé věci, že mám kouknout do akcí. Takže jsem si vybral pár věcí, ale jo, tenhle postřikovač, protože oni mají gigantický výběr postřikovačů. Jak ručních, manuálních, tak akupostřikovačů. A říkali mi kluci, že mají nejlevnější akupostřikovač na českém trhu. To bude tahle dvanáctka, hele. To je akupostřikovač, upozorňuji, je to bez baterky a nabíječky, samozřejmě, za tuhle cenu to nemůže být, jo. Je to bez baterky a bez nabíječky, je to teď v akci, ty vole, za necelých 800, protože je sleva 22%, za necelých 800. A říkali, že bude, že chystají ty cadu s nabíječkou, s baterkou, nevím, jestli s dvouma baterkama nebo s jednou baterkou, to nevím. To si nějak nepamatuju, ale že to bude určitě do 2000. Takže kdyby náhodou někdo potřeboval akupostřikovač, který mě teda asi taky přijde na test, tak určitě teď je asi čas si koupit tady ten fakci, ale tady je nějaký jiný, nevím, hele, já jsem to nestudoval, děcka, nastudujte si ty ceny sami. Proč tenhle stojí 1000 a tak dále, proč tenhle stojí 700, 800 a tenhle 900 a proč tenhle stojí něco přes 900. 16, ano, tohle to je taky 12, jo, a to je AS20 a tohle je AS12. Což znamená, že tohle je na malý baterky a tohle je na velký baterky, teda na 20V a na 12V, nebo co, nevím, nastudujte. A tak dále. Prostě, hele, postřikovače mají, a já to přepnu na všechny postřikovače, protože oni mají manuálky, pumpovací, jo, tady mají ruční postřikovače. A já jsem úplně žasnul, tyva, jaký mají ty kluci výběr v těch postřikovačích. Vecel se s tím internetem dneska. Ty vole, jo, to je jenom vršek, bez lahve, takový ten klasický, co můžete myslet našroubovat na PET flašku nebo na něco takového, nebo tady tak, já nevím. Nestudoval jsem to úplně podrobně, jenom jsem byl fascinován tím množstvím těch postřikovačů a vidíte, že je hromada v akcích, jo, hromada postřikovačů v akcích, to skoro všechny, ne? Jo, takhle to jsou jenom ty vršky, které na něco našroubujete. Půl litr a litr, to se samozřejmě liší pouze v dílce té nasávací trubky, pochopitelně, jo? A takže ty vole, jako postřikovačů, kam se podíváš? Hele, já myslím, že jsme to probrali. Jako chápu, že letos už je asi na postřikování pozdě, ne? Se postřikuje z jara, ne, myslím, a postřikuje se, myslím, že i na podzim. Nevím, jestli tady mám nějaký notorický postřikovače, tak mi to napište, jestli se postřikuje na podzim. Já si pamatuju dědu, ten val vždycky z jaraňák. Tak, kdo je notorický postřikováč, koukněte na jejich nabídku a tam si určitě vyberete, protože tam to je mocinky moc. No nicméně, já se pro dnešek loučím, vy pochopitelně ve videu pokračujete, ale to já budu točit až zítra. Já jdu domů, ty vole, skoro 10:30, děcka, to se nedá takhle dělat. Tak jeden další, teda 13. hodin, 14:07. My si to tady nejdřív zapneme na prázdno a pak půjdeme ven něco vojet. Uděláme to úplně bez odsávání. Takže to budeme dělat venku. Tak jo, tak začneme od jedničky. Tak, já jsem si tam dal tenhle ten doraz, dal jsem si tam takovouhle špičatou frézu a zkusíme něco vojet, zkusíme i něco ohranit a zkusíme tady nějaký úhel a tady si zkusíme zapérovat a tak dále. Nebudeme zkoušet úplně všechno, protože toho příslušenství je tady hodně. Já tyhle ty kopírky tady určitě testovat nebudeme. Stejně jako nebudeme testovat tuhle kopírku. A vožrala ta můra asi. Odsávání taky zkoušet nebudeme, protože
Já na tohle nepřipojím vysavač, to je prostě, tohle je stejný průměr jako vysavačová trubka, jo? Takže potřebujete nějakou redukci, abyste to do toho strčili a tak dále. A na velký odsavač pilin je to moc malý průměr zase, no, tak to je. Jdem ven. Pamatujete si mimochodem, jak jsem říkal, že jsem obklopený zeleným nářadím a to i bez prokraftu, jo? Tak hele. Tak, na to bude taky video. Já jsem to teď 3 dny rozebíral do šroubku a se skládal, ale ještě to furt není hotový. Tak, my se teď budeme věnovat ale tady se budeme věnovat, jo? Na plný pecky pojedeme, je to jenom lehká drážka, protože mi to z toho kouká opravdu jenom málo, jenom špičička. Tak, ale drážka pěkná, i to umí jako utíkat, když se s tím trošku rozjedete, tak to valí. Tady vidíte, že jsem přel i ten suk, taky úplně bez problémů. No to pochopitelně trošku zpomalí, ale to není nic divného, že jo. To zpomalí všechny. Takže já tam jdu hodit nějaký jiný nástroj. Tak, každopádně jsem zjistil, že to nijak neháže a nemá to žádný vůle. To je ale velmi dobré zjištění. Jo, je to s ložiskem. Takže ji zkusíme jet takhle, ale možná, že to na ní bude moc. Ono opravdu. Ono je to jako poměrně hodně, jo, co by to mělo ubrat asi. Takže, no uvidíme. Zkusíme to, jestli nám to neukroutí ruce třeba, jo. Tyhle vedra jako kráva a začne pršet, to jsem ještě neviděl, to je na schvál, prostě jak jdu natáčet ven, tak prší. Pěkný ne, hele na to, že všechny ty frézy, co mám, jsou totálně čínský, jo, koupený někde v supermarketu kdysi. Pěkná, to je krásná zatáčka tady, ty brďo. No je tady to hezký, je to hezký. No, tak jsem to přehodil a mě tady u toho prší na telefon. Jako ono se fakt rozpršel. Hele, já jsem si vzal tu úhlovku. Tak, zase přestalo pršet, tak jsem to odkryl a tady jsem to trošku vysunul. Takže já si nebudu brát asi žádný levítko, pravítko. Prostě to tam nějak do toho zařízneme a buď mi to utrhne ruce, anebo ne, jo? To je jednoduchý přece, jo? To se pozná. Přesně, buď mi to utrhne ruce, anebo ne. Tak mi to neutrhlo ruce, ale vlítlo mi to do huby. No, je pěkná děura tam. Drážka docela hluboká. Tak jdeme zkusit něco jiného. Máme tady tu velkou komplikovanou základnu. Já to vezmu zatím takhle zblízka, otočím to takhle vzhůru nohama. Ono jinak bych to měl držet takhle jako obráceně. Jo? Takhle vycházejí ty držátka, ale ono by to lítalo, no, přesně na telefon. Takže tady je plast, takže takhle otočíme. Tady si takhle párkrát zmáčkneme. Fréza je tam takováhle polokulatá. Takže to zkusíme.
Já to pak dám dál kousek tu kameru, abyste viděli celou tu mašínu. Tak pojďme. My bychom taky mohli zkusit frézovat třeba na jedničku, hele, tak já to přepnu na jedničku a schválně, jo. Nakonec se to dělá, no. Na trojku. A na plno. Je díra veliká. Jo, jel jsem na ten doraz jeden. On ten průměr té frézy je poměrně velký. A je to Číňa, no. Jo, tady jsem nastavený ten doraz jeden a tak jo, teď víme, že to funguje a je to poměrně příjemný, nějak to nevibruje. Jdeme dovnitř zase si pokecat ještě. Takhle to dopadlo, takhle. Takže jak bychom to zakončili, hele, co se mi u toho fakt líbí, je tahle ta jednoduchost, tahle. Sledujte to. To je prostě skvělý. Tady si to takhle otevřu, tady si nastavím, kolik potřebuju. Zavřu, valím, když potřebuju tohle sundat, jest někde po prostředku, vytáhnu, zahodím, utáhnu, aby mi to neuteklo a můžu si vojet nějaký rohy na tom, když potřebuju úhel, zase šup, vyndám, zahodím, fouknu to do tohodle, nastavím si, zacvaknu, jedu. To je prostě skvělý. Je to samozřejmě spojený s tím, že tyhle ty věci musíte někde po ruce. Jo? Nejlíp třeba, aby visely někde na zdi, nějak vedle sebe, třeba nějaký držák si na to udělat, abyste tam všechny tyhle ty věci měli. Nemuseli jste se někde hrabat v šuflatech, jako to dělám já. Že jo? Já se permanentně hrabu někde v šuplíkách, protože když něco hledám, tak je to vždycky někde zaházený v šupleti, protože tady prostě strašně malý prostor. Ale nějaká tuhlářská dílna asi dobré. Ta jednoduchost toho přehazování je úplně skvělá, ať už třeba chceme použít tohle, nebo jednu tady z těch základen. Je to super. Tohle to není nějak extra těžký. Tady je použitá fakt velká matice, na rozdíl třeba od jiných frézek, který jsem viděl, že tam měli fakt jako, celý to bylo malý, podstatně menší průměr. A ta matka se docela jako hezky ožvejkávala. Tak to tady zase takový problém nebude, protože je to velký průměr. Ta aretace funguje opravdu dobře, tak ono nemá jako smysl to nějak extra dorvávat, že jo? To se prostě jako utahnout rozumně a už to valí. Jak jsem říkal, mě překvapilo, že tady vlastně na té hřídeli není vůbec žádná vůle. Jo? Já jsem si tam dával i na zkoušku dlouhou frézku do toho, zkoušel jsem za to brát a prostě tam není žádná vůle. To je radostná změna oproti Parksidu třeba, jo? Ten jejich, ta jejich akufréska, hele, funguje, ale
Takhle to nevypadá teda. Ještě vím, že jsme řešili tohleto. To ukazuje nám tady ty míry a ono je to schválně takhle, aby jsme si to mohli nastavit. Jo? Jak my potřebujeme, aby jsme si to mohli odměřit od toho. Jo? Tohle funguje, to už jsme si ukazovali, tohle funguje jako šroub. Jo? Tady máte navíc čísla, zase stavitelný a tady, když si povolíte tu matku, zmáčknete to, tak s tím nemusíte šroubovat nahoru dolů tak nějak daleko, ale takhle si to přešoupnete. Jo? Pak pustíte, došroubujete si přesně na míru, tohle to si utáhnete. Na výběr samozřejmě tři dorazy, který si seřídíte podle toho, jak vy potřebujete, jenom si to otáčíte. Ono to příjemně cvaká dokonce. To je skvělý. Jo, navíc je tady tohleto, což by tady třeba vůbec být nemuselo. Tenhle ten doraz. Geniální. A stejně tak jsem zjistil, že tady ta díra je tam, když potřebujete vyřezat něco ruční, něco kulatýho. Jo, že si to tady mrsknete do tohodle. Tady ten, tohle to si zase dáte, buď si to sundáte, nebo si to, no ne sundáte, buď nastavíte si to, ale z druhé strany, jo, otočíte si to, aby vám to i ze spola nevadilo, takže si to zase dáte nahoru a tady skrz tu díru si vyříznete, ať už hřebík, šroubek, cokoliv, vyříznete něco kulatýho. Na to jsem zjistil, že je tam ta díra. Jediné, co mi tady opravdu chybí, je ocávání na tuhle složitější základnu. Bohužel není v ceně, ani netuším, jestli ji u kluků si můžeme doobjednat. To nevím, to se mi nepovedlo zjistit. Tady nějaká šílená můra. Jo, přehodil jsem si tam ze šestky v osmičku, protože já si myslím, že na šestku tady nemám vůbec nic, co bych tam strčil. Já mám převážně osmičky. A ještě jsem vám chtěl ukázat svoji frézku, kterou jsem používal doteď, i když pravda, že já frézku využívám minimálně a opravdu jenom občas. Ani netuším, jestli jsem vám ji někdy ukazoval. Je to takovej jako pekelný stroj, nicméně nikdy jako nepřestala fungovat. Pořád funguje. Já jsem vím, že jsem s ním vyřezával kulatý otvory třeba, když jsem si stavil reproboxy, nebo když jsem upravoval reprobedny, tak jsem si s tím vyřezával různý otvory a tak dále. Na baráku pochopitelně ta fréska, ať už tahle nebo jiná, bude potřeba. Takže já vám jdu ukázat tu, co mám. Tak, tady je peklo stroj. Hele, dokonce jsem zjistil, že jsem si tam nechal v tom, že jsem si v tom nechal frézu. A tady jsem koukal na svou čínskou sadu, já vás otočím takhle, nenablejte si do klávesniček, svou čínskou sadu tady, jo, mám, a říkal jsem si, jak je možný, že mi tady něco chybí prostě, jo, protože já vím, že mi chyběla tahle, to je klasická nastržení rohů, 45 stupňů, tu vím, že jsem půjčoval kamarádovi, který mi už nevrátil, to, takže tu jsem si koupil na AliExpressu, a jsem si říkal, jak to, že mi tady chybí tahle ta, ha, ona mi chybí, protože jsem si ji zapomněl tady v tom. Hele, tohle tu mašinu, která pořád normálně funguje, jsem kdysi kupoval asi, myslím si, že na Aukru. Je to ještě z dob, kdy Aukro jako jelo velký bomby, nakupovali a prodávali tam úplně všichni. Je to z dob slávy, největší slávy Aukra. 710 W. Sakra, sakra, jak je to možný? 710 W. 13 až 33 tisíc. Tady píšou 8 až 30 tisíc. Ale těch 710 W to je velká náhoda, že jo? No. Ona stále funguje. A stále funguje v pohodě. Ona jenom vždycky měla naprosto příšerný zvuk, který mě rozčiloval, jo? Ale jinak jiný problém nikdy neměla. Ona prostě funguje. Jo? Žádný jako vůle to nemělo, nic, je to prostě ne. A assist, jo, jedno z nejhorších jako věcí, co si můžete koupit, vlastně assist. Ale prostě to vždycky fungovalo. Ano, je to třeba, tyve, kolik to může být starý, 15 let? Asi jo? Asi třeba jako 15 let, že to jako opravdu může být starý. Možná 20 dokonce, já fakt netuším, jo. Tady se dozvíme kulový, takže
Jako hodně. Nicméně stále bez vůlí, stále funguje, motor běží pořád stejně a pořád má stejně blbej zvuk, který mě rozčiluje. Tady to mělo nějaký dorazy ještě, ale já je nevidím, protože tady vidím tenhle doraz, jo? To je doraz, který se tady šteloval tady tím, ale šteloval se oproti něčemu. Tady totiž bylo taky něco otáčecího s různýma dorazama. Já si myslím, že mi to z toho upadlo, že to tam leží někde v šuplíku, že jsem to už nepřišrouboval. Jo, víte, že tady byl taky takový ten paralelní doraz tady, šoupací, který jsem z toho taky schodil. A to tam mě překvapuje, že to tam není. No ale asi to někde bude, já jsem to určitě nestratil, někde to se tam bojovalo v šufleti. Ale bylo to hrozně hluboko v šufletě a já už tam nejdu. Já tam mám totiž pořád tu obrovskou hromadu těch sloupových vrtaček v krabicích a přesně zatím jsou ty šuflata, takže se tam leze blbě, já tam teď nejdu. Tohle to tam z dálky jenom hodím zpátky, ale sundám si ještě teda tu frézu, abych ji nehledal. No a tímto já už se loučím, děcka. Jako vždycky, jo, bude samozřejmě odkazíček na pro kraftíček v popisíčku videíčka. Jo? Bude tam přímo odkazíček na tohle zbožíčko, na tuhle tu krásnou frézku, která mě se fakt líbí. No a teď už se loučíme, takže děkujeme všem, kdo dokoukali toto video do konce. Děkujeme všem, co mají odběr a co ho právě zaklikli. Určitě neděkujeme těm, co ho nemají a serou na to, protože odběry ty nám pomůžou. No a poslední, co musíme udělat, je poděkovat těm našim nejmilejším, té malé skupině polosvatých, těm, co platí obrovskou daň za to, že podporují tento kanál, a to především v zimě. Kdo by se o tom chtěl dozvědět víc, napište jim, oni vám to vysvětlí, jaká je to daň za podporu tohoto kanálu. No a kdo by chtěl tento kanál podpořit tímto způsobem, tak pod videem připojit se, kliknete, otevřete, vyberete a je to hotový. No a já už, kolik je, bude 7:30. No domů nejdu, ale jdu zase něco dělat. Tak pá, děcka. Pá, a mimochodem, 3 roky záruka. Ty vole. Já chci zkusit tu velkou frésku. Kluci, já chci tady tu POB 2400, já jim budu muset napsat. Já teď to jim nemůžu psát, já jsem si teď vybral tam, tolik věcí jsem si navymýšlel, že už by bylo ode mě drzí by to bylo, jim říct ještě o frésku, ale mně se líbí, je pěkná. Je to 2-kilowattová bestie, je to, to je super. Já jdu uklízet, ty vol, já jdu uklízet, já nechci uklízet, já nejdu uklízet. We'll be right back.